Tak to vypadá, že budeme muset jet dál, no. Kámo, je tam teplo. Je tam teplo? Je tam teplo. Takový čert. Ujeli jsme dneska 900 km, ne? To nevím, nevím kolik jsme ujeli, ujeli jsme dost. Ještě máme dost před sebou. 9 večer, celý den vlastně za volantem jsme a až vlastně teďkon přijíždíme jako k Norsku a začínají být nějaký pořádný výhledy. A jinak jako celý Švédsko prostě se jede jako jedním velkým lesem kolem několika stovek rybníků. Tady 18 stupňů. takhle do Norska rozhodně nejezdíte. Takhle oblečený. Jako plážové luky. Kde je jako nejlepší a nejtěžší spaní a kde máte největší soukromí, protože se tam, nikdo nechce spát, kromě mě, protože já jsem úplně blázen. Bude to hřbitov. A takhle, celý parking úplně pro nás, s nádherným výhledem tamhle. Úplně, a tam někde vzadu je Tromso za těma horama, má to ještě tak 8 pětek. 23.19. Už jenom doplníme, že jo, plyn, vodu. Každopádně doplňování vody tady na severu je hrozně super, jo. Tady vlastně násilí na každý benzínce je tohle. Nezamrazný kohout. A můžete si to normálně tady doplnit, takže to je úplně jako nejvíc topu. Plyn, naftu a máme volno.